Kaž jdu hrát na Xboxu, seru na vás. Udělám jedno 4minutové video a 1minutové a hotovo. Seru na tu výzvu. Jsem to zlepšil na minutu, takže pokud nevřeví něco bude mít, tak mi dluží, nevím, třeba nějaký fizzy drink, nebo nevří drink. No, tak mu to napište do chatu, že mi to dluží, jo. OK. Teď teprve bude 1 minuta. Ještě další 3 minuty čekání. To se nečekáte. Někomu to pošlite, aby zbytečně čekal 4 minuty. A dejte like a odběr. Tam stejně vypnu zvuk. Už to jsou 2 minuty, ještě 2 minuty vydržíte snad, ne? Pokud toto je bezdůvodné vidění, dívání se na tohle video přežijete, tak vám blahopřeji, protože jste závisláci. A pokud hledáte nějaké videa, na který byste se mohli dívat, tak radši se dívejte na nějaké, třeba si hroje Curryho, ale ne na mě, protože bezdůvodně tej marníce 4 minuty času jako já. Ne, vlastně 5, sorry. Ještě 1 minutu to snad vydržíte, ne? A pokud ne, tak musíte tohle sdílet 10 lidem. A ještě něco, pokud se pohneš, tak si gay, pokud si kluk. A jestli to chceš zrušit, tak musíš dát odběr a like. To je fér. Ještě 30 vteřin. To nedávám. 20 vteřin ještě. Deset, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.